Stejně nic moc není. V téhle vesnici
občas. Někdy to lidi zvednou, někdy to nezvednou, tak to si moc nepokecáme. Ale jako když to zvednou, stejně si takto, oni si takto. Lidi si takto. Přesto buď to zloží, já nevím proč. Prostě to skládají, kde se chcou jinak vybavit. Normálně. A s čárkou, že tady moc není s tím, tak volám na to jsou ty telefony, že aby se lidi mohli bavit a s čárkou jako popovídat si. Já jsem Michal Mitro. No, těší mě. Chodíte do práce nebo do školy, nebo ještě jinak. Thank you.
večer už jako mě to nebaví, tak aspoň si pokecat s lidma. No a normálně si popovídat jen tak o něčem normálním. Oh,
Mm-hmm.